primátor Severočeského kraje, Jarda tady jde o tu mámu, Patricie mámy. Ta už děti mít nemůže. No, Benovi někomu už dělá kočárek před lidlem, ale to si myslím, že se nestane, protože je to pár dní, co sama říkala, že jestli tady máme na baráku něčeho dost, spíš až mu, tak jsou to právě lidi. No. Ona má dokonce i ty kojence, prostě tak se rozumí podle toho, jaký se nejleze na nervy. Jo, co překvapila, že má takový top 5. No. Ona tvrdí, že dobře vychovat má být vidět, ale nemá být slyšet. A luxusně vychovaný dítě. Ježiši Kriste, samice s tvrdým i. Nedám ti účtenky. Ale dáš. Chtěla jsi mít informace, máš? Jaký? No tady ty. Jo, to máš dokumentovaný. Tady pracoval. Ano. Káva. Ano. A všichni nemáme. Ale. No musím umět, nejsou tady to někdo zvedé. Máte novou baterii, koukám. No krásno, a dneska jsem ji vydrbala, koukám. Hezký. Ten to taky natáčí, ne? Kdo to je? Jo, to je pán. To je pán! Blaženko. Všechno jim tady svítí. No. Tady plyn hodí. No. Tady mají nový stroj. No. Tady mají psy. Tady se krájí housky. Připravený. Zase mají nějaký plyn tady. Hele, hodí to? Hodí. Jo, dobrý. Ale vy byste měli udělat ten plyn tady. Tu bednu, bednu, podívej se, jak je to rozsekaný. Jo. Ale na to není čas, teď je to doma. Kde? V Německu. V Německu, no. My jsme jak mimozemšťaní tam. Je to se řadit, je ne? Volej. Je to taky volna, to byly volej, že čísla, nečáme do toho. To bylo něco z Německa, ale no, to se nedoplatíš potom. No, to
jsou a kde mají hračky svý, ty naše lásky tříletý. Pá, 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 řekli jsme pán před školkou, bylo nám právě šest a začalo další dívčí show. Na poskoky, když má to být.